Zdeře Patrik Kreuber bojuje o titul ve dvojkolkách a tady je jeho největší soupeř. Vašek Lunovský z Poděbrad, který má po svém boku Petra Glesla. V té třídě dvoukolek a třídě šest. Bude to velký boj. Sledujte tedy na trati startovní číslo 7. Thank you.
Nevím přesně, jak to dopadlo v celkové mistrovské republiky, určitě kluci to mají spočítaný mnohem lépe než já, tak se to určitě v ní dozvíme, protože Vašek s Petrem bojovali ze všech sil. To byl vynikající, viděl jsem je mechaniky, jak se skláněli před jejich výkonem, když přijížděli kluci k servisnímu parkovišti, takže asi budou spokojeni, ale já ještě zjistím teprve, jak se vším budou spokojeni. Dnešním výkonem určitě Václavé a Petře, a jak je to v tom mistráku? No, v tom mistráku by to mělo být tak, že můžeme slavit titul ve skupině 2VD. Václave a Petře, velká gratulace i k tomu. Co mi povíš v celé sezóně a dnešku? Začalo to na Šumavě, začalo to v Klatovech, skončilo to v Klatovech. Přesně tak, první krok jsme udělali tady, poslední taky. Ta sezóna nebyla jednoduchá určitě pro nikoho. Nicméně, my jsme sem vyrazili bojovat a s vypětím všech sil, prostě jsme to dokázali, o 2,5 vteřiny jsme toho Patrika porazili a můžeme ten titul přivést domů, takže teprve nám to nějak musí asi dojít a musíme se s tím sami srovnat. Můžu mu poděkovat napřed vůbec Václavovi, že mi dal šanci už na minulý rok na Barunce, že vůbec jsem mohl k takovému dobře gigantovi pro mě, abych ho mohl vést a snad se mu zpříjemnil ty chvilky a dokázali jsme ten titul teda, aby jsme ho měli v našich rukou, což za co mu můžu děkovat. No ale jak už to tak bývá, když se závodí a někdo vyhraje, tak